Tak ahoj lidi, zdraví vás Pipa u svého prvního tutoriálu, prvního videa. A dneska si řekneme, jak si udělat své vlastní internetové stránky. Takže budeme k tomu potřebovat pouze internet a obrázky a nějaké věci ještě. Takže otevřeme si internet, dám do popisu videa, už mám otevřený, dám do popisu videa. Je webnode.cz, nevím, jestli ten název říkám správně, to nevím si to odpustit. Takže to je webnode.cz. Tady se prostě jednoduše zaregistrujete, dáte název webu, e-mail váš a libovolné heslo. A já už jsem přihlášený, takže... Takže tohle je moje zkušební administrace, jak kdyby. A vám se neobjeví tahle stránka, ale když si na tom menu vytvoříte nový ten projekt, jak jste si měli zadat ten název, tak třeba dáte ha. A objeví se vám ta stránka, která se mi teď objeví. Takže tahle se vám objeví. A vy teď si musíte vybrat, co pak budete chtít, jestli e-shop, obchod, nebo firemní stránky, nebo osobní stránky. Tyhle ty dvě si nedávejte, protože to je limitované. A je to placené potom. Většina tady toho je placené. Jenom tohle osobní stránky, to je neplacené, takže toho můžete. Takže ha si třeba přejmenujete na hr, pak dáte třeba slogan, vždy v čele, třeba já nevím co, jazyk prezentace čeština, pokračovat. Takže vyberete si šablonu, jakou chcete, já si dám tuhle třeba. Vyberete si, co chcete mít v menu, já to nechám. Když si bude dělat název té stránky, tak se vám to vždy stane, že se vám to přejmenuje. Protože to jméno už existuje, takže vy máte dvě možnosti. Buď to nechat tak, což dělám já, anebo to celé tu stránku vymazat. Takže, co se dá dělat? Takže máte tady, můžete listovat, můžete tady dávat fotogalerii, přetáhnete. A tam, jak se vám objeví, to oranžové, tak tam to kdekoliv přetáhnete a napíšete tam něco a nahrajete tam obrázky z počítače. Teďka si ukážeme, jak... dále tady můžete si dát anketu, což je dobré. To je jako kdyby hodnocení. Takže to se přetáhne někam zase, všecko se přetahuje. Dáte otázku třeba, jste tu rádi a napíšete ano, ne, ale můžete dát více odpovědí, přidat odpověď, a tomu to je nějak přes 20, myslím, těch odpovědí, takže ještě napíšete třeba nevím. Takže dáte OK. A máte tady anketu, takže když ti lidé se tady přijdou na vás podívat, tak buď dají ano, ne, nevím, tak třeba ne. A už tady je jeden hlas, celkový počet hlasů jeden, takže. Pak tady můžete dát formuláře, ostatní. Tady můžete dát sociální sítě, to se mi líbí, komentáře, facebookové, to prostě taky přetáhnete. Internetní obsah, mapy, videa, to dáte, přetáhnete, na YouTube si skopírujete tohle, na YouTube od toho videa si skopírujete tohle a vložíte to tam do té kolonky a to se vám tam zobrazí to video.
Pak tady můžete nahrávat soubory, písničky, všechno možné. Nahrajete soubory. Pak šablonu webu si ještě můžete změnit. Vidíte? Šablony. Většina je premium, to je, co je označené premium, to se platí. Takže já nic nebudu platit. A katalogy, články. A když chcete někde napsat text, tak dáte upravit text, a nebo když chcete přidat, tak dáte tyhle ty dvě Ačka, formatovaný text. A tam, kde to je oranžové, tak tam to taky přetáhnete. Všechno se a upravit text a můžete psát všude, kde upravit text, tak tam můžete psát cokoliv, pak uložit. Máte to tady. Pak tam dáte když to dáte publikovat, tak s tím se nedějte starosti, to je placené všecko, jenom to normálně zavřete. Když to dáte publikovat, tak se to publikuje na web a už si to někdo může najít. Takže upravu se menu tady, takže si můžete dát novou stránku a budete tam mít třeba o nás, kontakty, novinky, fotogalerie a blog třeba. Jo, takže doufám, že se vám to líbilo. Jo, a ještě z LED stránky, to je, že třeba to menu bude někde dole nebo někde. Pak zobrazit, pracovní verze to je tohle a publikovaná verze to se zobrazí těm, co si najdou vaši stránku, vždycky se vždycky podíváte, že si najdou hhwebno.cz a najdou si tohle. A jediná nevýhoda, co je na webnode, je, že to není www.něco.cz, ale že to je www.něco.webnode.cz. Takže kdyby to bylo jenom .cz, tak by to bylo placené. Takže jestli chcete platit, tak plaťte, ale já nic platit nebudu. Takže to jde i bez placeně udělat. A to se pak podívejte na to kdekoliv. Tak pípa končí. Naschledanou.